Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Hrácké divize, já jsem Real Protector a v dnešním videu se zaměříme na růžovovlasou strážkyni pořádku, neboli Vi. Vi je stejně jako Jinx kriticky důležitá pro příběh, který se nám ukáže v seriálu Arcane, protože přeci jen to bude ona druhá sestra. Vi samozřejmě je o dost jiná než právě Jinx a její příběh jí zavedl na trochu jinou cestu, kterou je samozřejmě zákon, jenž ale také praktikuje po svém. Vím, že je teď zvuk trošku jiný a to je z důvodu, že jsem na kole a furt se snažím vymyslet, jestli videa budu dělat v pauzách na koleji, nebo je vždycky prostě udělám doma a sestříhám si je na koleji, protože jo, ten zvuk je prostě jiný a mám tady o dost víc věcí, které musím řešit, takže mějte ještě chvíli strpení, snažím se to vyřešit tak, aby ty videa měly stále co nejvyšší kvalitu, i přesto, že studuju na vysoké. Teď se taky ale pohodlně usedte a pojďme na to. Vi si ze svého dětství v Zaunu nepamatovala zrovna hodně a to, co si pamatovala, by radši zapomněla. To byla doba, kdy se potloukala s pouličními gengy a přežila díky svým pěstem a vtipu. Tyto její schopnosti se dostat z každé situace se samozřejmě rozšířily do širokého okolí, i když se hlavně týkaly jejich pěstí. Ti, co si Vi pamatují z této doby, ale neví stejně jako ona nic o jejich rodičích, přičemž většina z nich měla za to, že její rodiče umřeli v nějakém dole nebo při průmyslové haváry, což za mnou nebylo nic neobvyklého. Vi tak vyrůstala v polorozpadlém siročinci, kterému se říkalo Dům naděje. Jeden šílený jímkař ale tvrdil, že ji našel v troskách chemické laboratoře v posteli pro dvě děti, ale Vi se radši rozhodla o tom nikdy nepřemýšlet. Její růžové vlasy ji na ulicích v Zaunu vždy velmi rychle odhalily. A to nebylo zrovna nejlepší, když třeba před někým utíkala, nebo se snažila mít jízdu zdarma v Piltov. Vi si také nikdy nenechala ujít jakoukoliv rvačku, i když třeba nešlo o zrovna moc peněz. Měla avšak vždy pravidlo, že nikdy neukrade někoho, kdo si nemůže dovolit přijít o peníze a nikdy neublíží někomu, kdo se to nezaslouží. Samozřejmě, jak dospívala, tak si jí eskapády stupňovaly a měla dokonce i svůj vlastní gang, přičemž díky její horkokrevnosti šla velmi často věc s monoklem nebo roztrženým rtem. Naštěstí v této době i našla tak trochu svého morálního učitele, který vlastně jeden z barů v Zaunu. Naučil jí více poslouchat svůj morální kodex a také usměrňovat svoji zuřivost v soubojích, no a díky tomu si brzy Vi vybudovala reputaci člověka, co splní to, co slíbí, už jož neklade zbytečné otázky. Časem sklábosení horníků zaslechla o velkých obchodech, co se uzavírají v dolech. Pro chemobarony to nebylo víc jak drobné, ale pro Vi Gang to byla šance na luxusní život. Bohužel by to ale nezvládli sami a tak se rozhodli na tomto spojit se skupinou dřevařských démonů. Vše šlo podle plánu, až do chvíle, kdy vůdce démonů nezabil majitele dolu pomocí drtících rukavic a ostatní dělníky uvěznil v dole. Obě skupiny tak začaly samozřejmě prchat, ale Vi se rozhodla, že dělníkům pomůže. Vzala tak rukavice a i přes neskutečnou bolest se jí povedlo dělníky zachránit. Následující den také s rukavicemi zmlátila celý gang démonů, o čem se vykládají historky až do dnešních dní. Vi eventuálně zmizela z Zaunu během obřích nepokojů mezi Piltovrem a Zaunem. Mezi gengy se dokonce i šuškalo, že tehdy zemřela při explozi nebo opustila své přátelé a odešla do jiné země. Pravda avšak měla být najevo, a to při zásahu proti smrtícímu gengu. Za tímto úspěšným zásahem totiž stála šerifka Caitlin a její společnice. Vi, jenž měla nové vylepšené rukavice Atlas Piltovru. Nikdo neví, jak tato spolupráce vznikla, ale hodně se šušká o tom, že to má co dočinění s modrovlasou a bláznivou kriminálnicí ze Zaunu. To je tedy základní příběh Vi, který nám sice ukazuje části její minulosti, ale zcela vynechává dobu, kdy se přidala ke Caitlin, což je doba, která bude nejspíše i v seriálu, kdy jsme dostali Caitlin potvrzenou v hlavním castu. Celkově se mi zdá, že Vi tam bude mít spíše příběh trochu doplněn a ne zcela odhalen, jako to bude právě u Jinx. My se teď ale ještě podíváme na její dodatečný příběh s názvem Základní pravidlo vyslýchání. Vi procházela síní zákonů v Piltovru. Slunce vyšlo teprve před hodinou, takže ještě nikdo nerušil klid v této budově. V celách sedělo několik lidí s kocovinou a ve spodních kopkách i prý byli chemicky vylepšení kriminálníci, které se štěstím bude moci vyslýchat. Musela se ještě trochu protáhnout, protože měla večer dlouhou noční šichtu, přičemž netoužila po ničem jiném, než si sundat rukavice a ponořit si ruce do studené vody. Jenomže tento její plán byl dnes přerušen zprávou od Caitlin o tom, že se má hnedka dostavit na okrsek. Vi to samozřejmě chvíli trvalo, protože se jí nechtělo z domova odcházet, ale na okrsek se samozřejmě dostavila. Pozdravila strážného za stolem a ptala se ho, co se děje tak důležitého, že jí Caitlin probudila z jejího erotického snu o
Dále už to nedořekla, protože jí strážní přerušil, jelikož dneska nemá čas na její fantazie. Vi se jenom zakřenila a řekla, že je to škoda, protože tahle měla i zápletku. Strážnému to bylo jasné, ale ještě řekl Vi, že Caitlin s Mohanem včera chytli nějakého magitechnického zloděje a ten nechce zrovna moc mluvit. Caitlin prý ale věří, že ho Vi rozmluví. Vi se jenom podívala do spisu a jméno Devaki si pamatovala moc dobře, přičemž z něj určitě něco dostane. Strážně jenom řekl, ať ho nechá ve stavu, aby dokázal ještě mluvit před prokurátorem. Vi se zeptala, kde je vlastně Caitlin. Ta prý byla v docích a šla po nějaké stopě, přičemž Vi tohle prý určitě zvládne sama. Vi se tak jenom zeptala na číslo cely, které bylo 6, a ještě jednou dostala připomínku, aby Devaki byl schopný mluvit. Došla tak k celé a otevřela její mříže. Normálně by tam stál ještě někdo za ní, ale ona zrovna moc pomoc nepotřebovala. Devaki ho znala dlouho, dokonce i před osudovou loupeží o něch dolů. Byl to zloděj a ne žádný rváč, takže to mělo jít jako po másle. Devaki seděl v celé na svém kamenném kvádru a moc si nevšímal okolí, u čehož si svíral pahýl, který měl čerstvě obvázaný. Jenomže jakmile si všiml Vi, tak se nestačil divit, koho to tady vidí. Vi se ho zeptala, co se mu stalo s rukou. Prý, že mu ji ostřela Caitlin na podobnou otázku na ruce, dal je on samozřejmě Vi. Ta si své ruce prý nechala vylepšit a hezky mu je předvedla, aby je viděl. Dokonce i měli různé režimy bolesti a šlo s nimi i rozrazit zeď. Devaki jenom řekl, že slyšel o zatemněných trezorech, přičemž s ním mluvil jako se starou Vi, což nebylo moc moudré. Pokračovala s tím, že bude potřebovat také nové vylepšení kvůli oné ostřené ruce, co prý byla na zakázku. Ona mu řekla, že to má Caitlin poslat na účet, načiž k němu přišla a hodila ho přes celou místnost. Ten byl v šoku, protože doteď se ho jenom ptali, ale Vi vždy přišla na řadu ve chvíli, kdy zdvořilé otázky už nikam nevedly. Ona se ho tak zpracuje, přičemž on jí poví, co chce slyšet. Devaki se snažil zvednout a ptal se jí, co dělá. Ona ho vyslýchala, což on si myslel, že na to potřebuje otázky. Vi se zamyslela a souhlasila a tak ho chytila za rameno, co mu postupně začala drtit, u čehož se ho ptala, pro koho ukradl ty magitechnické věci. On ale nic neřekl. Vi se líbilo, co vydrží a chtěl tak přijít k jeho obličeji. To on nechtěl, ale nemohl jí nic říci. Vi tak zamyslel s takovým výrazem, že Devaki se víc bál jí, než dalšího úderu rukavicí. Vi přikročila k tomu, že by se mohl roznést, že Devaki donášel na své přátele. To sice nebyla pravda, ale Vi zná vzamnu pár lidí, kterým by toto mohla nakecat. Devaki mu bylo jasné, že to je prakticky rozsudek smrti, a ona mu tak řekla, že když jí poví, co chce, tak to udělá tak, aby to vypadalo, že odporoval při zatýkání, no a s tím Devaki souhlasil. To je tedy dodatečný příběh Vi, který dobře ukazuje to, že není dobrá jenom s pěstmi, ale i právě se slovy. Přeci jenom nechcete od ní dostat pěstí, ale dost horší je, když po vás půjde každý gang v zaunu, jen si myslí, že jste krysa. Vi tak vlastně pěkně ukazuje obě stránky své osobnosti, kde se sice umí dost dobře prát, ale také to umí dost dobře se slovy a já se těším, jak tyto vlastnosti vlastně představí seriál Arcane, protože tam budou muset být ukázány obě. Ještě jednou se omlouvám za audio u tohodle a možná dalšího videa, protože fakt přemýšlím, že si vždycky prostě napíšu scénáře na příští týden, namluvím si je doma a pak to nějak sestříhám skrze volný čas. Takže ještě chvilku strpení, než se mi tohle všechno povede, protože tenhle víkend jdu domů, takže to zkusím všechno zařídit. A možná bychom se tady tak mohli dostat k trošku delším videím. Pro toto video to už ale bude všechno, takže pokud se vám video líbilo, můžete dát like a pokud se vám líbí má tvorba, tak i odběr a vám netekla žádná nová videa. Samozřejmě děkuji všem členům za podporu, kterou dávají tomuto kanálu. Jo a také máme Twitch, kde si přemůžete pokazat o lore nebo o čemkoliv jiném. Pro dnešek to už bude všechno a do příštího videa. Ciao.